Dobrý den, vítám vás u našeho prvního videa, dnešní video budeme skákat na trampolínu. To byl gainer. Ty natoč to takhle. Zkus gainer, no. Pojďme se teď pojď za tady je stín, tak to je dobrý, už to dělá stín. Já to chci skočit, ale mám ani to. To je za bukuho. Pojď, Lukáš. Jdu jako s mobilem. Já půjdu. Budem všichni. Jdu jako s mobilem, jo? Neříkal jsi stojka na kolena a beko? Kdy jsi udělal na kolena stojka a beko? To dám taky. Pojď Lukáš, že se to chtěl. Všimu si, že já jsem šel beko layout a na konci jsem to úplně zabalil. Teď ty už dáš beko z místa na nohy. Pro dnešní video tohle asi budu.